Ajde, molim te. Ajde. Den nog pita, ja? Aj malo naš pričaš da pričaj, da ne zaboraviš. Sve je uvijek po tvom. Je to jenom hra. Nedělala jsem nic nelegálního, nikoho jsem nepoškodila. To je právě ta otázka. Šachta dostal mizerný hodnocení. Reiter je mrtvej. A co tím chcete říct? Účelově jste vypovídala, abyste naši pozornost odvedla na šachtu. Přitom jste měla motiv i příležitost Reitera odstranit. Ale já nevěděla, že po mně jde. Jo, to vám řekla Ivana? Tak asi to tak vypadalo. Musím s klienty komunikovat. A nebo jste se snažila zjistit, co všechno ví? Já jsem Reitera nezabila. So we're both under the covers. Yeah, having sex. Yes. No. It'll only look like we're having sex. Yeah, no sex. No sex of any kind. No. Camera will be on timer. When the red light stops flashing, I'll lean forward so it looks like I'm, you know, trying to stop it from happening. Mm. And you'll look into the camera as you're totally surprised. Mm. Yeah. Why? Ja, es ging alles sehr schnell. Der Notar ruft mich erst vor einer Woche an. Aber danke. Danke für alles, was du für sie getan hast. C'est incroyable comment sie sont seuls dans ces appartements. Là où j'ai grandi, il y avait une galerie à l'arrière de l'immeuble où les filles se retrouvaient pour fumer leur première cigarette. Vous n'avez pas de souvenirs comme ça? Ah oui. Chtěla bych tě vidět. No, já vím. A co potřebuješ? Nic. Jenom jsem tě chtěla vidět. Janet. Rumba. Musíme jít.